Můžeš rozsvítit tamhle tu velkou lampu a pustit sem na mě. Já natáčím, prosím. Natáčení, to je jedno. No to nebude vidět. To je tvůj problém, ne? Můžeš. Je další venku. Taky živý. Tak počkám. Tak ty
jsou ty dva skřítkové, co se teďko hned narodili, jak mi jsem přivezla. A maminka si teďko odpočine, krásně je umyla. A vypadá, že už tam žádný nemá, ale nevím. Vypadá to, že ne. Ale možná, že tam ještě jedno schovaný bude. Ale necítím, že by se tam něco hejbalo. Ale tyhle ty dva jsou čilouši. A já mám pocit, že ještě tahá, jestli placentu tahá, nebo... Nebo ještě jedno. Ale necítila jsem, že by se tam nějaký hejbalo. Je to fakt cina, tam rozumím. Proč se vždycky to hledá? Možná, že ještě. Kdykoliv mluvím, tak mi to takhle zkazí. Budeme se držet tématu, ano? Já už nebudu nic říkat, jestli mi to pořád bude takhle zkazí. Víš to? Dál. Pane Rinkoku, nechcete se snězit? Tak to máš ještě nahoru. Ne. Přistání je tvoje vizitka. Rinkoku, prosím, nepřistávej moc prudce, ano? A taky ne pod farou, ani na Meďourovi za 100 tisíc. Jasný, lidi se tam musí mít radost. Chcete mluvit, prosím? Ještě, nebo se mi, ještě. Je neporušená, lidé jsou rádi, cítí se nebezpečně a je tam policista. Rendo, pisto! Takže bys mu to měl říct. A proč bych tam lítal, kdyby on byl dobrou práci? Budu myslet, jaký mám debil. Stanice KBLA. Naše dnešní téma není žádné překvapení. Hancock, jaký je váš názor? Čau, šolo, až pokrk. Jsem rád, že za Petrema doufám, že ho jen tak nepustěj. Pusťte mi ho, bratr, sečuňa se. Vidím, že nemáte neprůst celnou vestu strážníků a vážím si toho, protože chulky se od vás neodráží jako... Taky je živý. Ježiš, to je krásný. Tyhle ty dvě už jsou dobrý. Hancock je jediný, z koho mají lítr. Sice si nebere červíci, ale svoji práci odvede. A navíc je sexy. Opakuj po mně. Tohle příšku se nehejbalo. Byla tam cítit taková boulička, ale nehejbalo se. Pane Hancocku. Policajti budou volat po tvém okamžitém propuštění. Budou na tom trvat.